To mám kamaráda, ty vole, rybáře, vůbec mi nepomohl, ty vole. To tady celý prochrápal, ty vole, ale konečně se zadařilo. Takovýhle. Tak nakonec se to vyplatilo. Jsem napravil reputaci, ty vole. Trvalo to 3 dny, ale je tam. Jedeme za mým kamarádem Markem, jedeme na Proboštské jezera. Už jsme tam letos jednou byli s Pavlikem, ale moc se nám tam nedařilo. Chytli jsme jenom pár cejnů, takže jsem z toho nějaký video nedělal. Možná použiju pár záběrů tady do toho, protože to na nějaký velké video nebylo. Marek už by tam měl být od rána, zabral nám tam místo na 2 bivaky. Bohužel Pavlik dneska se mnou nejede, protože je pracovně vytížený, takže jedu sám. Ale Marek už je tam od rána, měl by to i zakrmit, takže jedeme za ním, snad tam napravíme reputaci a bude z toho nějaký zajímavý video. Jedem. Místního. Nazdar. Čau. Nazdar. Čau. Tak co bere to? No, sledujem to. Jo, jezdí tady ty lodě s píčením. Ne, ty už skončili teďka. Jo, tak to je dobrý. Hele, tak to jdem vybalit, ale ten už to má tady parádně vybalený všechno. Jinak žena mě říkala, ať se dávám pozor, jestli jsem viděl skoro celou horu. Už se to richtuje, ale ten už to tady zakrmuje jak blázen. Nejdřív jsme si museli dát pivko na klídek, probrat taktiku. No, já tam teď jdu hodit nějak pár raket a pár kober a uvidíme. Říkají tady místní domorodci, že od 12 do 3 do rána. Tak uvidíme, jestli mají pravdu. Tak zatím to moc nebere, ale aspoň nám tady sprchlo. Ale máme pivko, tak je to dobrý. Čau. Čau. Alespoň jsme využili nový přístřešek. Hele, tak máme další den. Tady mistr říkal, že bez ryby neodjede. Zatím nic, no, co se dá dělat. Já jsem měl ráno jednu jízdu, ale nic tam nebylo. Teď jsem měl, než jsme to tady zakrmili, jak jsem měl druhou. Tam jsem cítil, že už byla velká ryba, ale prostě se mi urval nějak ten návazec. Měl jsem tam nějakou chybičku, takže jsem oba pruty teď celý převázal, aby se mi to nestalo. Něco jsem teď zaraketoval, ještě tam u prakem hodit pár koulí a uvidíme, no. Zatím dneska super počasí. Pivko máme, takže všechno v pořádku. A tady místní hodiny nefungují. Říkal ve 3 ráno, že to přijde, vole, a furt nic. Tady je jiný pásmo. Časový posun tady. Jo, no, tak vole, dobrý. Tak jdem něco dělat. Ale tohle je jediná věc, která nás tady trošičku trápí a straší. No, minule mi tady přervali feedry. A teď doufám, že jedou tamhle, vole, a nepojedou nám přes pruty. Praha, jo, tak ty přijeli z Prahy, no. Už jsi měl stáhlou prdel, zajímám na Mozambik připravený, ty vole. Stojí, vole, u prutu, vole.
Nechci, to je jako... Ale jako to zbyt, byl by to kapitální úlovek. Který bych ho vytáhl na břeh. Co by tam tady ženská vlajka, ty vole. S tím neserou, ty vole. Pražáci. To je nerychtovaný. Ty vole, cejnek. Jo. Jsem prozatímní vítěz lehké váhy, vole. Konečně se podařila první ryba. Cejnek. Byl jsem línej vzít podběrák, tak jsem urval u toho. Ale jak jsem ho vyhecoval. Střílí tam jako život. A myslí si, že chytí rybu. Jo, no. Tak třeba to přijde. Podle místních hodinek to chodí mezi půlnocí a třetí hodinou ráno. Večer to moc nefungovalo, ale kolem čtvrtý už to začalo něco dělat. Ale dneska je ten den, podle mě. Hele, ryba číslo jedna a oheň číslo dvě. Co můžeme udělat váleční farmy, vole. Na ty kapry, jo. Ty vole. Ale ryby mu chytat nejdou, oheň mu docela jde. No prostě, vole. Rozmrdáš celý prso a jemeš ho tam. To je, nesmíš šetřit s tímhle s tím. Kdyby se Pavlíko jí líbilo. Prostě s tím se nešetřit. Doufám, že to Pavlík neuvidí, protože on se jinak utvrdí v tom, že se to má dělat takhle. Se jo, tyhle máš kusá. Ty vole. Jako je menší. Už trosí lejtko, ty vole. A to. Krása. Štrosí lejtko. Já nevím, ty vole. Já dávám taký malý kousky kuřecích prsty, vole. Vy jste všichni jak idioti s těma plachtama, ty vole. To je jenom moje rogalo, ty vole. To je premiéra. Tady s raketama. Prý, že tam hodí jen dvě raketky, vole. Hele, na ten kýbl. Byl naivní. Myslím si, že má ještě tak na hodinku co dělat. To se taky stane občas. No mě s ní klepni vozem. Tak se neotevřelo, ne? To je právě ono. Tak to byla blbá premiéra, tak to natočím znovu. Kecám, budu to natáčet furt a budu dělat, že to natáčím znovu. Nádhera. Hrzený talent. Přesně. Jak kdyby to dělal od malinka. Tak já si to jdu taky nařezat, jak tam mám co naházet a snad se třeba už něco objeví. Já už mám dva cejny. Tady místní nebudu radši říkat, že nemá nic. On by mě pak nenechal odjet autem. A dneska večer to přijde. Mám
kamaráda, ty vole, rybáře, vůbec mi nepomohl, ty vole. To tady celý prochrápal, ty vole, ale konečně se zadařilo. Já, ty vole. Tak to je 12.7. Dobrý. Tak já vím, kolik má ten fusák. Fusák má tak kilopen, není mokrej, ty vole. No. Jakou dobrou 11. Ono to i odpovídá. Takovýhle. Tak nakonec se to vyplatilo. Jsem napravil reputaci, ty vole. Trvalo to 3 dny, ale je tam. Marek nekycal, že jsou tady. Super. Kolik jsi říkal, 11 kilo? 11 kilo. Jo, parádička. Tak, půjdem opustit. Ty vole, to je oso. Nejde. Tak nejde. Jak jde? Gratulace. Děkuji ti. Nebyl jsem tady úplně k hovnu. Teď už neusnu, ty vole. Tak děkuji ti. Děkuji ti za asistenci. Tak při nejmenším jsem ti to aspoň zasral, vole. No to je super, ty. Si k tomu pak můžu aspoň čuchnout, ty vole. Tak už pomalu pobalujem. Tam ještě nahozíno, tak uvidíme, ale asi už nic nepřijde. Podařilo se nám ráno pěkný kapřík, to máme natočený. Tady hlavní pomocník. Tento šel radši zaspat. Já jsem tady ještě čekal, jestli se něco neobjeví, ale jak tamhle machrou s těma loděma, tak tady se to bíří a nic z toho asi nebude. Takže jdu ještě zlítnout s dronem. Nicméně napravil jsem tady reputaci trošku. Musím hned pojít právě Pavlikovi, až se vrátí nějak z práce rozumně a pem na ryby. No a určitě se sem zase někdy vrátíme. Je to super flag, super rybník. A dobrá rybařina, takže já jdu lítat ještě dronem. A snad brzo bude nějakého dalšího videa. Všichni to znáte, tady taky ty odběry, lajky. Jo, Marek to má odklikaný už. Takže všechno v pořádku. Tak zatím čau. On se ani nerozloučí, to vole. Tak kamarád zas, ty vole, že prej si myslel, že balím, ty vole, se tam peru, vole, 10 minut s kaprem. Máme ho tady. Nebyl asi tak velký jako tamten, ale na odjezd je to úplně to nejlepší. Jdem ho změřit a nafotit. Budeš se ho vyfotit, vole, já už to úplně vidím, jak jsou tady, vole, natřásáš. To, že mě pomrdáš, vole. Dobrý. Juky. Tak, ještě jeden. Na odvěst. Úplně to nejlepší. To bych se vám hodně zaháček, ty vole. Hezky ho hodil. Hezky pěkně. Tak to je dobrý na závěr. Tak jsem se měl úplně na hovno, Marku, ty vole, nekecal jsem. Ale já jo, ty vole. Si málo snažíš, vole. Ten chrápeš, možná, že já ti tam dobím, vole.